tak se do toho pustíme. Sakra, sanetka. Takže vypadly baterky. No, to je paráda. Takže ta lebka má svítit. Na ní musí chvilku dopadat světlo, aby začala v noci fosforeskovat. Tak, jeden ten trigger máme takhle zlatý, druhý normální černý. Tak já si myslím, že asi souhlasíte, že vizuálně je ten ovladač fakt dokonalý. Ideální na pirátský dobrodružný večery. No tak teďka dám baterky a vyzkouším to svícení, jo? Takže video bude pokračovat. Tak jsem právě ten ovladač spároval s Xbox One X, takže to bychom měli hotový. A jdu vyzkoušet, jak ovladač svítí nejlépe na hajzlu. No, takže jak vidíte, svítí opravdu to ta lebka parádně. Ještě mohli teda udělat nějaký jubliky okolo, aby svítili takhle i ty boční strany, ale to už je detail. Jo, ale i tak to svítí, to je paráda. Jo, takže já myslím, že unboxing máme hotový a že určitě vás ten ovladač oslovil stejně jako mě. Teda samozřejmě počítám jenom některý z vás. Jo, ne všechno je pro každýho.